Počneček. Už jsi v tahou škoda, nebo jako... Vidíš to už hodně blízko, ten poklop, nebo ne? Jsem skoro tam. Jo, tak tě pak zkus najít, jsi kde jsem, no. Vidíš, mě uvidíš z toho dřívka. A jedna. Dobrý kýnka. A teď mě zkus najít. Ho, už tě vidím. Vidíš mě někde? No, zatím ne. Jako fakt, jo. Tak nevím, kde seš. Jo, jsi to... Ty ale... Jo. Jsi jako neviděl, jo? Ne. Ne, neviděl. Tak se to vyměníme, no. Na tvojí pozici a ty půjď na moji a uvidíme. Ty jsme slepí, já nebo ty, nebo oba dva, a nebo oboje. Oboje. Ty bys byl tady, ne? Byl asi zhruba. Takže. No, teď si tam hejbeš, no tak. Myslím, že ještě dál. Asi, no někde tady, no asi. Če, jako jestli jsem daleko, tak tě... Aha, jo, tak tě vidím určitě, ale takhle, no jako... Když jsi svůj nehejbal, jak kretén, tak... Dobrý, no. A seru na to. Jo? Co? Já jsem to přešel všem na skále. Já počkej, udělám to, že já skočím do křoví. Zmíříš v listí. Ty jsi úplně zaseknul nahoře, ale pak se jednou spadnul. Jak jsi v pohodě, jo? Ne! Já jsem si myslel, no. Bylo to dobrý. Ano. Au! Jsem si málem zabil zase. Na chvíli ta čupka tak sere. Takový kousek před pádem, tyho jsem se mohl zabít a pak pím. Pím. Zeru na to. Co? Co? Tak nic.